tajná přání se můžou splnit. Na mě je nejhorší vlastně vše. A najednou se ocitnete v kůži někoho zcela jiného. Proč se tohle muselo stát zrovna nám? Protože jsme si oba strašně přáli být někdo jiný. A protože jsme byli namazaní. Skvělá česká komedie. Co když tam už jste a nevíte o tom? Já nejsem já. No, vidíš, že tam ještě nejsem. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.